OK, takže čau, vesledě, já jsem Vojta Smola 3 a po 4 měsících vás vítám u 10. dílu ze série Letem, světem, internetem. A to jenom proto, protože na Steamu jsou celkem pecka slevy, takže jdeme se na ně podívat. Na Steamu propukly slevy na hry od firmy Activision. Firma Activision má pod sebou řadu titulů, jako jsou například Kotka, nebo The Amazing Spider-Man, který můžete vidět, nebo nějaký Transformers tady mají taky, ale důležitý jsou hlavně ty Kotka. První důležitou slevou je sleva na Call of Duty Ghosts. Tato hra byla docela propadák a proto i si můžete vyzkoušet tenhle ten víkend jenom free multiplayer, který si můžete stáhnout taky na Steamu. Stáhnete si ho a můžete celý víkend hrát a až potom se třeba rozmyslet, jestli si to koupíte nebo ne. My lidi s pomalejším internetem bychom to za víkend ani nestáhli. Takže já to ani zkoušet nebudu, ani bych to nerozjel na počítači, takže double ne. Ale samozřejmě pro někoho je to super, takže kdo chce vyzkoušet, jestli máte free weekend teďka, jenom multiplayer samozřejmě. A pak tady je teda sleva na to Call of Duty Ghost 33% a stojí teďka 40 euro z předchozích 60. Takže pro někoho super, pro někoho ne. Pro mě teda ani nějak moc ne, protože já nejsem žádný milovník Kotka. Ano, tady máme slevu a tady máme ještě nějaký Digital Hardened Edition za 96 dolarů, to asi ne. Takže tohle to je sleva na hru Call of Duty Ghost a my se jdeme podívat na další. Dále tu máme slevy i na ostatní kotka, jako třeba Modern Warfare 3 nebo Black Ops 2. Tady ty dva tituly zrovna stojí ještě o 5 euro víc než Call of Duty Ghost, protože jak jsem říkal, Ghosty byly opravdu propadák, takže tady ty se pořád držej a jsou stále dražší než Ghosty, které jsou teďka nejnovější. Pak tady máme ve slevách samý Call of Duty, Transformers a The Amazing Spider-Man. Firma Activision má pod sebou také tituly, jako je Prototype, což vůbec není špatná hra. Prototype 2 za 20 euro, to není vůbec špatný, což nějaká za 500. Pak tady je ještě zajímavá hra Family Guy, což je Griffinovy hra. Docela zajímavá hra, za 10 euro možná bych to i dal, kdybych měl teďka prachy volný, nebo kdybych nevěděl kam dát prachy, tak bych to možná vyzkoušel. No, je to na vás. Pak tady máme ještě slevu, jsem viděl na... Nikdo si nekupujte The Walking Dead Survival Instinct, protože to je jedna z nejhorších her, co vyšla, takže to si opravdu nekupujte, pokud vám jsou peníze milé a nemáte miliony na utrácení. Tak to si rozhodně nekupujte. Takže tohle to jsou slevy na hry od firmy Activision a jdeme se podívat ještě na nějaký ostatní hry. Další zajímavou slevou je sleva na hru Need for Speed Hot Pursuit. Tady tu hru zrovna mám, můžu docela doporučit na to, že už je pár let stará, tak není vůbec špatná. Za 3,75 eura bych to klidně i dal, což je necelá stovka. Ale bohužel ta sleva není moc dlouhá, máte na to nějaký ten den, než to vydám, tak to bude nějaký ten den, bych řekl. Takže koho zajímají Need for Speedy, baví ho to a chybí mu třeba tady ten titul v jeho sbírce, tak rozhodně běžte si to teďka koupit, protože ta sleva tam dlouho nebude. Jdeme se podívat ještě na další slevy. Další pěkná sleva, která je na Steamu, je sleva na hry Star Wars. Jmenovitě na všechny tituly, myslím si, že všechny tituly, které jsou dostupné na Steamu, jsou v tomto balíčku zahrnuty. I jednotlivě jsou na všechny tituly slevy 66%, takže to vůbec není málo. A celý balíček vás pak vyjde na 30 euro, což také moc není na to, že tam je několik her, několik hodně her. Takže ušetříte 22 euro, což je opravdu super. Takže koho zajímají Star Wars hry, tak šup honem na Steam, protože tam jsou teďka víkendové slevy na všechny hry, které jsou dostupné na Steamu, jak jsem už říkal. A
Jmenovitě na tady ty, jak tady vidíte právě. Takže tohleto je Star Wars slova. A teďka se jdeme podívat na Humble Bundle. Již delší dobu nebyl na Humble Bundle nějaký extra dobrý balíček. Ale teďka na Humble Weekly Bundle není zase tak špatný balíček pro některé lidi. Humble Weekly Bundle je teďka balíček, který se zaměřuje na kooperativní hry. Jako je například Sanctum 2 nebo Orc Must Die 2 a tak dále, Awesome Nauts nebo to je nějaký Wanderlust, to už fakt neznám. Ale vřele můžu doporučit Orc Must Die 2, kdo to nemá tady tu hru, tak šup honem, běžte tam, kupte si to, protože Orc Must Die 2 za to stojí, pokud máte s kým hrát, tak je to opravdu pecka, Sanctum 2 taky docela dobrá, ale Orc Must Die mě baví mnohem víc. Potom tady ty zbylý hry taky asi nemusí být špatný, ty já už moc neznám, ale myslím, že můžeme být rádi aspoň za takovýhle normální herní Humble Weekly Bundle, protože delší dobu už opravdu nebyl žádný pořádný Humble Bundle, který by stál za ty prachy. Teďka na Humble Bundle normálním jsou nějaký komiksy, takže ty opravdu pro nás hráče nic moc. Když už bych si koupil komiks, tak si ho koupím v normálním fyzickým obchodu, kamenným obchodu, abych to měl normálně fyzicky u sebe, ne někde na internetu. To už podle mě komiksy je zbytečný kupovat přes internet. Takže tohleto je Humble Weekly Bundle a tohleto je z tohle videa všechno, takže pokud jsem vám nějak pomohl vás informovat nebo něco takového, pokud jsem vás informoval o nějakých nových slevách, o kterých jste třeba nevěděli, tak určitě nezapomeňte dát like, budu moc rád. A pokud máte nějaké otázky nebo chcete, abych pokračoval zase tady v té sérii, abych obnovil, tak pište do komentářů, já jenom chci ještě dodat, že tady tu sérii jsem neukončil nikdy, budu v ní pokračovat vždycky, když budou nějaký kvalitní slevy, které za to stojí na to natočení toho videa, takže pokud budou slevy, které za to stojí, tak bude video, pokud ne, tak asi žádný moc slevy nejsou. Takže jo, tohle všechno, je vám moc děkuji za zhlédnutí a uvidíme se příště, takže čau čau. Čau čau.